Bradavice, mystická povídka. Pořád ještě nedokážu automaticky rozhodnout, kde je vpravo a kde vlevo. Pomáhám si tak, že se podívám na palce svých rukou. Na pravém palci mám dvě malé jizvy. Jsou prastaré, přesto si jejich původ pamatuji velmi dobře. Asi v 5 letech se mi na palci objevila bradavice. Byl jsem znepokojen, ale ten výrůstek nijak nebolel a vcelku nijak nepřekážel. Za to moje maminka byla zděšena a významně posykávala. Jednoho dne mi řekla, že půjdeme k doktorovi. Neměl jsem už tehdy z lékaři dobré zkušenosti, považoval jsem je za legalizované sadisty. Maminka ale řekla, že to nebude bolet, že mi bradavici jednoduše vypálí elektrickým proudem. S elektřinou jsem tehdy ještě osobní zkušenost neměl, ale dovedl jsem si živě představit, co věstí slovo vypálit. Zdráhal jsem se, leč marně. Malé děti jsou hrozně bezmocné. Atmosféra v čekárně na středisku potvrzovala mé nejčernější obavy. Lidé vycházející z ordinace nevypadali, že by se jim nějak ulevilo. Znovu a znovu jsem přesvědčoval maminku, že mi bradavice vlastně nevadí. Docílil jsem jen toho, že mi slíbila koupit autíčko. Pak na nás přišla řada. Mé vědomí zatemnil bezbřehý strach a v paměti mám jen mlhavé obrazy malé místnůstky s hučícími elektrickými skříněmi a dojem nepříjemného zápachu. Jistě vím, že jsem řval z plných sil. Tomu pláči z bezmoci a strachu jsem se natolik plně odevzdal, že nezbyl žádný pocit bolesti. Bylo to jen jako zlý sen. Když jsme pak vyšli zpět do čekárny, byla úplně prázdná. Pacienti nevydrželi můj křik a zavčas prchli. Doktor tím byl rozladěn a vyčítavě si mě měřil. Nechtěl jsem se mu dostat do rukou znovu. Za to svět venku mi připadal náhle neuvěřitelně krásný, laskavý a svobodný. Maminka mi opravdu koupila bakeliťák a vše se zdálo být vyřešeno. V palci mi varovně cukalo. Neuplynul ani měsíc a bradavice byla opět na svém místě. Marně jsem se pokoušel tuto hroznou skutečnost tajit. Maminka ji objevila, bolestně sykla a řekla, že si jistě nemyjí ruce. Drhnul jsem si je každou hodinu a různě jsem bradavici ohryzával. Nic platno. Maminka pravila, že půjdeme k lepšímu doktorovi, k chirurgovi. Z toho slova jsem neměl dobrý pocit. Ptal jsem se, co asi bude chirurg podnikat. Řekla, že mi ruku umrtví a pak bradavici bezbolestně vyřízne. I hned na mě šly mdloby. Jenže nebylo vyhnutí. Malé děti musí poslouchat. Atmosféra v nemocnici byla o něco srdečnější než na středisku. Doktor byl asi nějak podplacen, nemuseli jsme čekat a sestřička roztomile žertovala, kladouc mě na odporné bílé máry s igelitovým potahem. Pozoroval jsem vše ostře jako lapené zvíře a křik jsem zadržoval. Když se však chirurg přiblížil s jakýmsi nožíkem, zakousl jsem se mu vší silou do předloktí. Počal hrozně řvát a nechránit mě maminka, jistě by popustil uzdu své vášni. Vyběhl ze dveří a odvedl láteřil, že takhle to teda nebylo domluveno a že na to sere. Probouzela se ve mně naděje. Jenže maminka byla krásná mladá paní a dokázala ukecat každého. Doktor mi smířlivě podal jakési pilule a na palec stříkl mrazivý sprej. Přesto s prvním doktorovým dotykem jako by mne hrůzou opustilo vědomí. Ještě v hračkářství jsem byl naprosto apatický a auťák jsem sice přijal, ale v moci mě měla poslední sadistova strašlivá slova.
Za týden přijďte na kontrolu. Palec se měl zafačovaný a bál se pod obvazy podívat. Týden jsem trpěl. Kontrola ale odhalila jen hojící se strup a vše se zdálo v pořádku. Doktor si také oddychl. O, hrůzo všech hrůz! Do měsíce byla bradavice jako dřív a měla se čilek světu. Mobilizoval jsem všechny síly a přesvědčoval maminku, že osudu se nelze vzpírat do nekonečna. Vymohl jsem si aspoň měsíční odklad lékařského řešení. Skáněl jsem veškeré informace o bradavicích a byl jsem ochotený pyžlat i žiletkou, ale sám. Cizí zásahy do svého organismu jsem nechtěl připustit. A pak jsem jednou seděl na zámeckých schodech, oždiboval neodbytného cizopasníka a dočkal se spásy. Zastavila se u mě nějaká babička. Neznal se mi a musela přijít velmi nenápadně. Přesto vzbuzovala důvěru. Bradavička tě trápí, viď? Ale takhle se jí nezbavíš. Už ji máš dlouho? Rozpovídal jsem se o svém trápení a paní soucitně pokyvovala. Pak se uvolněně zasmála. Haha, kde pak vypalování, kde pak řezání? Ničeho se neboj. Pojď, ukážu ti jednu kytičku. Vidíš, roste hned tady, vedle schodů. A támhle při zdi, to je také ona. Poznáš ji snadno. Když ji utrhneš, vytéká ze stonku žluté mléko. Potírej si tím bradavici a jinak ji nech na pokoji, ona pak sama zmizí. Já to dobře znám, sama tu rostlinku používám. Jmenuje se laštovičník. A nebuď smutný, nic to není. To byla konečně rada. Laštovičníku bylo všude plno. Šťáva se dala použít i na indiánské tetování. Potíral jsem bradavici pilně a děkoval osudu, že je zrovna léto. Zdálo se mi, že bradavice jaksi usychá, ale bál se to zakřiknout. Měsíc pomalu uplynul a maminka se podezřele často dívala na můj oranžově zdobený palec. A pak to přišlo. Drncnul jsem při lukostřelbě palcem o tětivu a bradavice odpadla sama a bez bolesti na zem. Na jejím místě už rostla jemná, růžová, zdravá kůže. Po bradavici nezbyl ani strup. Na ten okamžik úlevy a štěstí se nedá zapomenout. Na palci mám dvě malé jizvy, abych poznal, kde je vlevo a kde vpravo. A někde v sobě mám vzpomínku na zázrak.